Dovolte mi, abych vám představila navazující magisterský studijní program intenzivní péče. Tento studijní program je určen pro studenty, kteří již absolvovali studijní programy Všeobecné ošetřovatelství, Všeobecná sestra nebo ošetřovatelství. Jedná se o dvouletý studijní program v prezenční, ale i kombinované formě studia. Pozor, pokud se budete hlásit do kombinované formy studia, musíte mít předchozí praxi na jednotkách intenzivní péče. V průběhu studia si budete osvojovat mnohé dovednosti v péči o pacienty se selháním životních funkcí nebo v péči o pacienty, kterým takové selhání hrozí. Musíte být dostatečně flexibilní, musíte být schopni empatie, musíte být schopni týmové práce. V průběhu studia tak budete mít mnoho hodin klinické praxe, ale i praxe, kterou absolvujete v podobných simulačních podmínkách, jako je tato. Budete pečovat o osoby starší 10 let, ale i o dospělé a seniory. Zároveň v průběhu studia musíte zvládnout diplomovou práci. Zaměření diplomové práce je různé, většinou se zabývá nějakým významným problémem v intenzivní péči a jeho řešením. Zapojení můžete být také do vědecké, výzkumné a projektové činnosti. Věřím, že po zvážení všech okolností budete mít zájem studovat na Lékařské fakultě Masarykovy univerzity a já se na vás těším jako na naše budoucí studenty. Ahoj, volám sa Dominika, študujem intenzívnej péči na Lekárskej fakulte Masarykovej univerzity a chcela by som vám povedať, že štúdium u nás na Lekárskej fakulte nemusí byť len o štúdiu ako takom, praxi alebo študentskom živote. Máte aj možnosť stať sa členom študentskej komory, v ktorej pôsobím už približne 4 roky. Je to skvelá príležitosť, ako si rozšíriť obzory, zistiť, ako funguje fakulta a aktivne sa podieľať na chode fakulty. Členovia študentskej komory sa zúčastňujú v zasadaní Senátu Lekárskej fakulty, sú súčasťou rôznych komisí a tvoria komunikačný kanál medzi vedením fakulty a študentmi. Byť senátorom je nesmierne dôležitá a zodpovedná funkcia. Každý z nás sa síce zaoberá inou oblasťou pôsobenia, ale spolupracujeme ako tým a spolu s vedením sa snažíme riešiť problémy, ktoré prichádzajú. Boli to práve členovia študentskej komory, ktorí počas pandémie koronavírusu koordinovali zaraďovanie študentov do zdravotníckych zariadení, kontrolovali efektivitu online výuky a snažili sa riešiť problémy, ktoré s celou situáciou neustále prichádzali. Radi si vypočujeme vaše názory a pripomienky a v prípade akéhokoľvek problému sa na nás neváhajte obrátiť. Sme tu pre vás. Ahoj, jmenuji se Tereza a studuju program intenzivní péče. Na naší fakultě studuju už 5. rokem, protože jsem zde studovala i program Všeobecná sestra. Masarykovou univerzitu jsem si vybrala nejenom proto, že má jednu z nejprestižnějších lékařských fakult v České republice, ale také proto, že se nachází v krásném studentském městě Brně. Už od malička jsem chtěla pomáhat lidem, takže už od základky mě to táhlo do nemocničního prostředí. Obor intenzivní péče je velmi náročný a obsáhlý, ale nám všeobecným sestrám umožňuje rozšířit si své obzory. Nejlepší průpravou na přijímací řízení bylo samotné studium bakalářského programu Všeobecná sestra u nás na fakultě. V rámci praxí se podíváš na různá zajímavá pracoviště, například se staneš součástí výjezdové skupiny na zdravotnické záchranné službě. Po státnicích bych chtěla nastoupit do Centra kardiovaskulární a transplantační chirurgie v Brně, na které jsem se podívala právě v rámci praxí. Studium u nás je náročné a stojí hodně času a úsilí, ale myslím si, že to za to stojí. Tak se neboj, ať přijď mezi nás.